Tvarník a producent Vladimír 518. Dobrý den. Dobrý den. Vy budete provádět 23. září novou scénou Národního divadla na Národní třídě. Mm-hmm. Co se vám na té budově líbí? To je poměrně složitá otázka, přestože zní jako velmi jednoduše, ale mě nějakým způsobem samozřejmě taky kdysi provokovala a myslím si, že to je ta ikonická stavba tady toho období, která přesně ty názory jako rozděluje. A já jsem byl ze začátku jako teenager, samozřejmě nemyslím teď jako nedávno, ale jako teenager si pamatuju, že mě ta budova jako hodně provokovala a já jsem zjistil, že vlastně od té v uvozovkách nenávisti k tomu zájmu vede strašně krátká cesta a vlastně je to jedna z budov, která mi pomohla najít cestu k celý té generaci těch architektů, to se netýká jenom Karla Pragera, ale celý té generace. Takže mě na ní zajímá to, že je to vlastně ikona tady toho období a je to opravdu ikonická stavba, která zastupuje mnohem širší pole staveb architektů a tendencí té doby. Vy jste obdivovatelem práce architekta Karla Pragera. Znamená to, že chápete jeho myšlenkové a tvůrčí pochody, co by architekta, jehož práce je posuzována jako jedna z nejošklivějších v Praze? No, taky vlastně jako na to složitý odpověď, ale pokusím se. Já nejsem obdivovatelem pouze práce Karla Pragera, ale zase Karel Prager funguje jako určitý symbol tady té generace, protože byl nejpracovitější, jeho spolupracovníci o něm mluví jako o buldozeru vyloženě, že to byl člověk, který opravdu, když dostal zakázku, tak do ní šel naprosto naplno a dokázal ze svých spolupracovníků vyždímat maximum. Zajímavý na něm je, že vlastně pracoval neskutečně koncepčně a v určitých smyslech slova moderně, protože kolem sebe byl schopný nashromážit neuvěřitelně kvalitní soubor spolupracovníků. Dokonce jeden tady z těch svých sociálních projektů nazýval hutí, takže on měl vlastně huť, kde sdružoval nejenom architekty, ale i inženýry, výtvarníky, sociology a tak dále. Čili to bylo jako neskutečně vlastně progresivní přístup k věci. A tady tím svým za prvý přesahem a za druhý tím buldozerstvem a za třetí také tím, že byl jako většina architektů kvalitních té doby i velmi schopným technologem, protože vlastně tady nebyly technologie na tu stavbu, čili oni si museli vlastně to, co viděli třeba na západě nebo v časopisech, vymyslet technologicky tady, zatímco v dnešní době je běžný, že jsou subdodavatelské firmy, které ty technologie dodávají, to v té době prostě neexistovalo. Takže Karel Prager, prostě když to mám shrnout, zastupuje to nejlepší z té doby v tom pravém slova smyslu, protože byl nejviditelnější, nejvýraznější, nejpracovitější a podařilo se mu ty tendence té doby dotáhnout vlastně do nějakého nejkvalitnějšího jako měřítka. Dobře, a souhlasila byste s tím, že ego architektů, snaha být ve městě v vozovkách vidět za každou cenu, je jedním z největších problémů novodobých architektů? Nemyslím si, že novodobých, nebo bavíme se novodobých ve smyslu druhá polovina 20. století, nebo myslíte současnost? Provnávám to spíš třeba se stavbami, které z pohledu mnoha lidí byly opravdu krásné. Mm-hmm. Že vlastně potom po těch gotických katedrálách přicházela vlna architektury, která taky třeba ještě byla nějakým způsobem krásná, ale už byla příliš přemrštěná a pak to začalo sklouzávat k betonu, ke sklu, kde už se třeba nepoužíval kámen. Mm-hmm. Tak beton ve své době byl vlastně překrásný nový materiál a do dneška je to, jako beton není nic pejorativního. Od betonu k ego architekta. Dobře, ego architekta. Pro období, který reprezentuje například Karel Prager, ale vedle něj například Liberecký Sial nebo manželé Machoninovi a mnoho dalších výrazných osobností té doby, je to ego typický. To se netýká Karla Pragera, to se týká celé té generace. A nutno dodat, že se to netýká, jak si mnoho lidí myslí, nějaký komunistický architektury nebo socialistický architektury. To s tím prostě nemá vůbec nic společného. To, že se to stavilo v období socialismu, je pravda, ale formálně, výtvarně je ta architektura světová, západní a to ego tehdy tam bylo všude přítomný po celém světě. Tohle je tendence té doby. Čili pokud se bavíme o tom, že gotika byla nějaká, funkcionalismus nějaký, tak tohle období po druhé světové válce
Následně až do konce, dejme tomu století, prostě s tím Egem mělo hodně společného. A v té architektuře jsou takový výkyvy, kdy po období jako střídmosti a navazování přichází vlastně znova období nějakého vzepětí, expresivních výrazů, drzosti, tvrdosti, futurismu. A zrovna tato generace je proto typická, takže ona je vlastně neprávě zase podsouváno konkrétním architektům, že oni byli drzí. Ta doba byla drzá, ta tendence v té architektuře byla drzá, oni se snažili vlastně, nebo byli dětmi své doby, to prostě je nutné takhle brát. Proč je podle vás důležité přesvědčovat Čechy nebo Pražany, že to, co třeba považují za ošklivé, je vlastně krásné? Má to několik úrovní, proč je dobrý je minimálně jako vtáhnout do hry. Za prvý je hrozná škoda trápit se životem ve městě. Jo, to si myslím, že prvotní neštěstí toho momentu, že vlastně ty budovy trápí, přestože mají v sobě mnoho a mnoho krásného a je potřeba jim pouze porozumět. Takže to si myslím, že je určitý ulehčení toho, jak chodit po ulici, jak vnímat město. Za druhý je to naše kulturní dědictví, který s porovnání s dnešní architekturou možná bylo vlastně něčím svobodnější, možná něčím zajímavější, mnohem originálnější a skutečně ze západu je tahle architektura východní Evropy vnímána velmi pozitivně, ale jako lidi si to tady ještě neuvědomují. Je to typicky pro Bratislavu, kde mají taky mnoho zajímavých a kvalitních architektů a kvalitních staveb, ale Bratislavani vlastně to nevnímají jako něco zajímavého, ale přitom o té architektuře třeba v Rakousku vycházejí knihy a tak dále. Takže si myslím, že je nutný udržet tyto domy pro budoucí generace jako pro jako otisk té doby. A moje jako ambice je nejenom vysvětlovat, ale opravdu ty budovy nějakým způsobem ochraňovat, protože těch příkladů toho, že se skutečně začalo bourat, je několik. Například obchodní dům Ještěd v Liberci, ten prostě nenávratně zbouraný. Byl to velmi zajímavý vlastně příklad takzvaného strukturalismu, což byla jediná budova v České republice, která tady ten proud v architektuře vlastně definitivně jako reprezentovala. Dejme tomu něco podobného je kotva, ale nedá se o tom úplně říct, že to je strukturalismus pravý v pravém slova smyslu. A tu budovu jsme ztratili, už ji nikdy tady nebudeme mít a žádná jiná není. Takže to je jeden z těch příkladů, proč je to obrovská škoda. Přitom je to vlastně respektovaná skupina architektů, která se jmenuje SIAL a mimo jiné má za sebou samozřejmě i Vysílač Ještěd. Takže je škoda prostě o ty budovy přicházet. Nejsou ale navíc v Praze daleko ošklivější stavby, než právě je tedy Žižkovská věž nebo Pyramida na Břevnově nebo i Nová scéna, která tedy je zahrnuta do těch kompletních, do těch komplexních prohlídek od platformy Scholastica. Co je pro vás nejošklivější? Jestli vůbec je něco z hlediska těch staveb, ano, v čem tu krásu nenajdete? Já musím přiznat, že to, že je ta série prohlídek a přednášek nazvána nějak nejošklivější budovy, nebo jak, mi přijde trošku přitažený za vlasy, protože já už nemám vůbec potřebu si ani pohrávat s tou kontroverzností těch věcí. Já myslím, že bychom se měli dostat dál, měli bychom se dostat za tu myšlenku, že to je ošklivé. Ono to skutečně ošklivé není a kdo popisuje Žižkovskou věž jako ošklivou, tak si myslím, že je naivní nebo nevzdělený nějakým způsobem, protože ty věci jsou skutečně kulturně důležitý, technologicky důležitý, architektonicky důležitý a my se musíme dostat o krok dál. Tohle je prostě naivní neustále opakovat, že Nová scéna je ošklivá. To si myslím, že prostě není adekvátní vůči té budově a vůči tomu příběhu té budovy. Nová scéna je obložená, vlastně má skleněnou fasádu od Dua Libeňský-Brichtová. To jsou oficiálně a navždy přijatý skláři, kteří reprezentují tendenci v českém sklu, který je celosvětově uznaný. To je prostě zbytečný o tom dál mluvit, že to je jako ošklivý a trochu mě mrzí, že tahle série přednášek vlastně surfuje tady na té vlně toho, že se o tom lidé myslí, že to je ošklivý. Ještě bych rád připomněl a na začátku jsem to zmiňoval, že se paradoxně v tom období nesvobody vlastně postavilo mnoho kvalitní a svobodné architektury. A to z toho důvodu, že ten politický tlak tehdy se nezaměřoval na tu formu těch budov. Čili formálně jsou ty budovy opravdu neskutečně progresivní a
vůči tomu třeba následně ty architekti měli zakázanou publikaci nebo výjezdy nebo další stavění. Jo. Takže oni byli často perzekovaní jako v osobním životě, ale když stihli něco postavit, tak ty věci byly skutečně jako progresivní. Zatímco dneska je ten tlak ekonomický, máme svobodu takzvanou, ale problém je, že vlastně ten ekonomický tlak je neskutečně silný a jakýkoliv výstřelek nebo jakýkoliv nadstandardní formální přístup k těm budovám není momentálně podporovaný. A věc druhá je, že stát a město nepodporuje příliš stavbu nějakých veřejných budov. Tady se nestaví momentálně, tady se staví opravdu jenom obchoďáky, kancle a byty. A tam formu, estetiku, tu uměleckou stránku té architektury určuje trh a investor. A ten je striktní, ten vlastně nepotřebuje nějaký architektonicky formálně zajímavý budovy a tak dále. Takže to je ten důvod, proč si myslím, že si můžu dovolit říct, že před revolucí se často stavělo mnohem líp než v současnosti, přestože třeba za horších technologických podmínek, ale výtvarně, umělecky to bylo něčím jako zajímavější. Zpátky na úvod k betonu, vy jste adoroval beton, Já jsem byla spíš pro kámen, kámen jako archetyp, původní věc neodvozenou jako beton, ani beton tedy na vás nelehá. Ne. Podle všeho ne. Ne. Beton je překrásná, sofistikovaná hmota, která nám umožnila začít stavět nový druh architektury. A díky technologiím se prostě mění forma, mění se filozofie, mění se přístup k budovám. Beton je krásná hmota, krásný materiál, je strašně důležitý, co se s ním ale dělá. Beton skutečně je výrazový materiál své generace a jednoho dne bude vnímaný stejně jako kámen nebo sklo nebo cokoliv jiného. Je to prostě ušlechtilý materiál. Který materiál máte vy nejraději? Beton. To ale je to podobné, jako kdybyste se mě zeptala, jakou mám rád barvu. To jsem řekl jenom jako vtip. Není jedna jediná. Samozřejmě všechny tyhle krásné materiály, jako je sklo, kov, kámen, beton, i umělá hmota, že jo, to všechno má svůj smysl, dřevo. Takže to jsou barvy, s kterými je možné něco stavět a pokud je architekti jsou schopní dobře používat, tak se mi to líbí. Ale rozhodně bych nikdy neřekl, že nemám rád sklo nebo že nemám rád beton. To je vlastně absurdita to říct, že jo. Vladimír 518 byl hostem DVTV. Děkuji vám za rozhovor i za návštěvu. Děkuji za pozvání. Vám rádi nabídli nový seriál o mladých lidech, kteří jsou zajímaví tím, že nemají rádi klidné a stojaté vody, že jsou, jak se říká, dravými štikami a že se nebojí o svoji pravdu, o svůj názor. Tahle jedna malá kostička na modelu, který máme před sebou, je v podstatě tahle jedna velká tvarovka, tomu říkáte odborně, myslím. Ale kdo si vymyslel takový plášť budovy? Autorem projektu tohoto objektu je inženýr architekt Karel Prager. Výtvarnou spolupráci na fasádě měl profesor Stanislav. Tohle to váží asi 40 kg, je to největší hmotnost zakázek, který teda u nás dělala. A nejenom u nás, možná, že osobnost, tvář, schopnosti architekta se zpravidla jeví prostřednictvím stavby, kterou vyprojektoval. My si dnes chceme dovolit v našem pořadu takový opak. Představit vám prostřednictvím dostavby Národního divadla muže, který to má všechno na svědomí. Inženýra architekta Karla Pragera. O architektuře se říká, že je takovým souhrnem všech výtvarných umění současné doby a že je vlastně završuje svým způsobem. Je tedy ta dostavba takovým svědectvím stavu výtvarných umění u nás? Já bych řekl, architektura není nejen svědectvím výtvarných umění, ale je svědectvím doby, ve které vznikla, poněvadž se skládá z řady plejády výrobků, jimiž musela být ta stavba realizována, jak technickými, tak tedy i výtvarnými. A také vzniká v určité, bych řekl, politicko-ekonomické situaci, že jo? Čili ten celý projev, souhrn vlastně těch skutečností v dané době je tedy skutečně odrazem doby v architektuře. Architektura je vlastně nositelem vyznání té doby. A je tedy toto konkrétní dílo skutečným nositelem vyznání naší doby, podle vašeho názoru? Já si myslím, že zcela bezpečně, poněvadž v skutku se skládá z těch výrobků a nebýt tedy nadšení sklářů, kteří teda provedli ony prvky, které jsou nutné k té fasádní úpravě, že nikdy bych nemohl to realizovat, poněvadž pouze myšlenka na papíře neuskutečňuje architektonický projev, protože architektura je postavený dům, nikoliv jenom skica.
Kolik vlastně bylo těch možností v té proluce mezi Voršilským klášterem a Zítkovou 100 let starou architekturou postavit? Myslím, že každá myšlenka má celou řadu možností, že? Ale tady bylo velice mnoho předem daných věcí. Tím, že jsem vstoupil do rozestavěné stavby svým návrhem realizovat zde nový požadavek funkční, novou scénu Národního divadla, musel jsem již respektovat celou řadu skutečností, které vyplynuly ze stavby a také z času, ve kterém stavba nezbytně musela být od 18. listopadu dokončena. Lidé, jimž leží na srdci další osud i současný stav Národního divadla, se myslím rozdělili na takové dva tábory. Jedni tvrdí, že to je krása, a druzí se chytají za hlavu. Co byste jim řekl? Zejména těm druhým. Já bych tedy se vyhnul přímé odpovědi a odpověď běh následovně, že architektura není, bych řekl, výsledkem nějaké soudobé mondénní záležitosti, ale že působí dlouhodobě, působí generace. Teď Zítková budova má 100 let, tedy, a že je nutno jí s takovouto vážností tedy navrhovat a že nelze, že kompoziční zásady architektury jsou tedy jiné, ale že jedno je jisté, že musí, že je správné, aby nesla vždy soudobý výraz a soudobou odpovědnost současnosti. Já teď bych si dovolila vstoupit do vašeho rozhovoru. Vy jste se vyhnul jedné odpovědi, takže já tu otázku položím trošku jinak. Možná, nebo já se domnívám, že jste právě dokončil nebo dokončujete největší projekt svého života. Jaký je to pocit? Máte pocit, že ještě někdy postavíte něco většího nebo důležitějšího? Já bych velice rád, kdybych ten pocit, který mám, se mohl realizovat, protože si myslím, že představa moje o určitých nových formách bydlení a o nových formách města je významnější ještě tedy než ten úkol, který jsem byl pověřen do stavby Národního divadla. A že bych ho velice rád v budoucnu aspoň následně realizoval. Ale lidé si vás budou pamatovat, protože jste postavil novou scénu. Já si myslím, že jsem postavil i více domů a že se snad hlavně mě jde o to, aby se pamatovali ti lidé, kteří v těch domech žijí, poněvadž tedy k jejich obrazu by ty domy měly sloužit. Jak je to pocit toho vědomí, že ty domy, které projektujete, a zejména tahle významná stavba, bude stát po staletí? Povznáší ten pocit, anebo tíží? No, jistě zavazuje a myslím si, že právě tím, že jsem tento objekt budou musel komponovat jako vedle Zítkovy budovy, jeho krásného portiku neorenesančního. O to ten úkol byl tedy těžší, že jo. Nebylo možno komponovat věc s nějakou velkou architektonickou silou, velkým architektonickým projevem, ale člověk zde musel, bych řekl, jaksi být velmi skromný, aby ty vztahy těchto dvou objektů byly vyvážené. Jaký je podle vašeho názoru rozdíl mezi tím, když člověk, myslím teď prostého člověka, který bude kolem chodit po desetiletí, po staletí, si na tu stavbu zvykne, anebo když ji přijme za svou? To já si myslím, že je takový velký proces, že lidé objevují své město, že ho musí vidět i tu budovu z několika stran v mnoha ročních obdobích, v tom případě aplikace toho skladu té budovy. Každý okamžik, každý svit slunce, každý mrak, tato budova reflektuje, transponuje ji do jiných jaksi sugestcí toho chodce, a že to všechno je spíš jakási kinetická otázka dlouhodobá, kdy ten chodec do sebe vstřebává atmosféru, musí navštívit i vnitřek toho divadla, že, aby pochopil vlastně celý ten výtvarnou podstatu toho domu. Paž dům není jenom jeho fasáda, ale jako celek. Takže jinými slovy, braňme se jednoznačných soudů na první pohled, ale prohlížejme a střebávejme. Byl bych rád, kdyby...
výzvu architekta Pragra, vašeho kolegu. Soudruhu architekte, vy jste člen téhož kolektivu jako architekt Kadeřábek a sice kolektivu jehož návrh zvítězil v té soutěži o vyřešení onoho areálu u Národního muzea, areálu, to je Národní muzeum, u Národního shromáždění a Smetanova divadla. Prosím vás, vysvětlete nám, jak to tedy bude v budoucnosti tady vypadat. Tento areál bude dostavěn novými objekty, hlavně objektu Národního shromáždění, dostavba Národního shromáždění, přičemž bude ponechána budova staré burzy, kde dnešní je, kde je zasedací sál Národního shromáždění, a bude doplněn o novostavbu, my tomu říkáme nadstavba, která bude nad objektem dnešní burzy. Vy prakticky přistavíte ještě jeden parlament, abych to tak řekl, ne? Ano, ještě jeden parlament, kde budou nahoře soustředěny administrativní provozy a na okraj burzy bude přistavěna takzvaná přístavba, kde budou všechny zasedací místnosti parlamentních výborů a společenské prostory. Ano. Směrem od Vinohrad, to není vidět ze záběru kamery, je přístavba provozu Smetanova divadla, kde jsou umístěny zkušebny, sklady kulis a všechny, veškerý technický provoz Smetanova divadla. Vlastní Smetanovo divadlo se bude také rekonstruovat v tomto období. Navazuje se tak na přestavbu všech tří scén Národního divadla, to je na rekonstrukci Národního divadla Tylova a Smetanova, přičemž Smetanovo se rekonstruuje v této etapě jako prvé. Bude se přistavovat nové provaziště, tak aby všechny tři scény Národního divadla měly stejné provozní podmínky. Výstavbě nového kulturního a společenského centra měl ustoupit 92 let starý dům. Thank you.
Budova parlamentu je součástí novodobých dějin Československa. Federální shromáždění a s ním související dostavba Smetanova divadla je jednou z architektonicky nejvýznamnějších staveb v poválečném období u nás. Pro realizaci projektu federálního shromáždění a provozní budovy Smetanova divadla byl zvolen prostor mezi ulicemi Vinohradskou, Rubešovou a třídou Vítězného února. Také vznikla potřeba uvolnit prostor pro komunikace a metro. Dále bylo nutné respektovat dvě historické stavby, Smetanovo divadlo a Národní muzeum, a sem začlenit provozní budovu divadla a novostavbu federálního shromáždění. Na stavbu byly použity moderní konstrukční a architektonické prostředky, včetně kvalitních materiálů, skla, hliníku, kamene, dřeva a oceli. I přes rozdílnou dobu vzniku jednotlivých částí působí stavba jako celek harmonicky. Jednou z podmínek soutěže bylo vyřešení celého areálu tak, aby ve chvíli, kdy parlament získá definitivní sídlo, naváže na Václavské náměstí kulturní a společenské centrum. V té době se stále uvažovalo o stavbě parlamentu na Letné. V roce 1965 byla soutěž uzavřena. Zvítězil návrh kolektivu autorů, který vedl architekt Karel Prager společně s architektem Jiřím Kadeřábkem a architektem Jiřím Albrechtem. Podmínkou přestavby bylo zachování stávající budovy peněžní burzy. Architekt Prager vyřešil problém tak, že postavil takzvaně dům nad domem a budovu burzy včlenil do nového komplexu. V té době to bylo unikátní urbanistické a konstrukční řešení. Co architekt Prager nazval domem nad domem, jsou vlastně čtyři Fierendalovy tvarované mosty nesené osmi sloupy. Nosníky se zvedaly postupně a konstrukce byla na určeném místě asi za 4 hodiny. Během zvedání Fierendalových mostů byl štáb konstruktérů ve stálém spojení s meteorologickým ústavem. Rychlost větru nesměla překročit 9 metrů za vteřinu. Celá ocelová konstrukce nástavby váží 1600 tun. O unikátnosti tohoto řešení svědčí i to, že ve světové odborné literatuře vyšla řada článků o této stavbě. Na sklonku 50. let končila u nás éra socialistického realismu. Doba, která následovala, je z našeho pohledu trochu opomíjena, i když právě po roce 60 vznikala v Československu architektonická díla evropské úrovně. Architektura respektuje opět tři základní funkce. Účelnost, originálnost konstrukce a umělecký účinek. Žádná ze tří složek nepřevažuje, jsou ve vyváženém poměru. Při stavbě domu nad domem bylo třeba dodržet výškové poměry mezi Smetanovým divadlem, bývalou peněžní burzou a dominantou Národního muzea. Celá stavba měla být volně přístupná veřejnosti, ale vlivem politické situace koncem 60. let se vše radikálně změnilo. Parlament byl pro veřejnost uzavřen a jeho výtvarné pojetí bylo narušeno politickým tlakem. Při vlastní stavbě došlo k renesanci používání kvalitních stavebních materiálů a čistých architektonických forem v duchu racionálního modernismu. Technickou novinkou byla realizace vstupní skleněné stěny. Po dokončení se ukázalo, že estetické působení celé stěny předčilo nejen očekávaný účinek, ale že tato stěna má i vynikající akustické vlastnosti.
Na střeše původní budovy peněžní burzy vznikla zahrada s mobilní plastikou. Zajímavě ji rámují Fierendalovy nosníky. Před budovou stojí plastika Atomový věk, jejímž autorem je sochař Vincenc Makovský. Sousoší bylo navrženo pro československý pavilon na světové výstavě Expo 58 v Bruselu. Nově navržené plastiky výtvarníků Chlupáče, Zoubka, Uhra a Preclíka byly normalizační komisí vyloučeny. V interiérech měl architekt Prager jedinečnou možnost navrhnout a sladit celkovou koncepci s jednotlivými detaily. Vstupnímu prostoru dominuje replika plastiky sochaře Otto Gutfreunda Rodina. Karel Prager kolem sebe soustředil přední výtvarníky své generace, kteří spolupracovali na principu gotické hutě. Do vstupní haly byly po roce 1989 umístěny bysty Milana Rastislava Štefánika a Tomáše Garrigua Masaryka. Před velkou zasedací síní je skleněná plastika od dvojice výtvarníků Jaroslavy Brichtové a profesora Stanislava Libenského. V předsálí zasedací síně je zavěšen gobelín od výtvarníka Antonína Kybala, nazvaný Hrady a zámky. Pro původní burzovní sál byl po přestavbě navržen plasticky tvarovaný strop od architekta Pragera a Alice Kuchařové. Na obklady stěn byl použit tryskaný mušlovec, který v interiéru působí nezvykle příjemným dojmem. Jednotlivé sály a místnosti jsou od sebe odlišeny použitím různých obkladových materiálů. Prosklené chodby nabízejí rozmanité průhledy na střešní zahradu. Zajímavým technickým a zároveň estetickým řešením je použití tvrzeného skla, schodišťových a balkónových zábradlí. Na stěny a stropy byla použita vrstvená dýha z různých druhů dřev. Nezvyklým obkladovým materiálem v interiéru je štípaná břidlice. Tvrzené sklo je použito i na celoskleněné stěny a dveře. Dobře zvolené materiály v promyšlené architektonické koncepci působí účelně a elegantně. Přestavba areálu Federálního shromáždění a Smetanova divadla byla dokončena na počátku 70. let. Byla to doba hledání nových konstrukčních prvků, materiálů, nových stavebních konstrukcí, a to nejen jako technických zvláštností, ale jako prostředků k dosažení originální architektury. Na modelu je celý zatím nerealizovaný projekt dostavby a úpravy Pražského centra sahajícího od Wilsonova nádraží až k Václavskému náměstí. V této budově republika několikrát v průběhu let změnila svůj název. Až nakonec v prosinci roku 1992 zanikla.
60. léta byla dobou rozkvětu závěsových stěn na celém světě. Tyto fasády se staly fenoménem, který se vepsal především do tváří moderních měst. Závěsové stěny jsou dítětem mezinárodního stylu architektury, který si zadal spojení s technikou jako tvůrčí koncept. Budova OSN v New Yorku architektů Harrisona a Abramoviče z roku 1948 chtěla reprezentovat potřebu vzájemné spolupráce a otevírání se světu. Princip závěsových stěn tkví v ukotvení svislých kovových částí do stropní konstrukce a v následném zavěšování jednotlivých prvků do celistvé plochy. Ústav makromolekulární chemie v Praze architekta Karla Pragra z roku 1964 otevřel systematické užívání závěsových stěn u nás. Nastoupila důsledná prefabrikace a montáž univerzálního schématu. Fasáda je zde zavěšená na ocelových prutech a má jasně oddělené plochy okenní a parapetní. Stěny byly vyvinuty v Čechách. Boletická továrna je vyráběla ve velkém, což se později projevilo jejich neuvážlivým nadužitím a degradací záměru. Při připravované rekonstrukci musíme vycházet ze základního požadavku. Respektovat a také zachovat architektonicky a dispozičně cenné prostory, prvky a detaily a rehabilitovat znehodnocené nebo nevhodně upravené a využívané interiéry. Na stránkách Světa v obrazech se tehdy samozřejmě ještě nehovořilo o připravované zpracovávané studii rekonstrukce, kterou do konce dubna připravil a předložil k posouzení kolektiv Ateliéru 3 projektového ústavu hlavního města Prahy, kolektiv vedený inženýrem architektem Karlem Pragerem. Já bych se rád zeptal, jaké bylo vlastně zadání celé této náročné, jistě náročné rekonstrukce? Zadání bylo velmi přesné. Určoval je stavební program, který předložili všechny uživatelské složky a tento stavební program byl potvrzen a schválen ministrem kultury. Tento stavební program předpokládá tedy začlenění do toho objektu všech tří stávajících uživatelů, to znamená České filharmonie, hudební fakulty, Akademie muzických umění a konzervatoře. To znamená, všem třem uživatelům jste museli v té připravené studii, dá se říci, vyhovět. Jaké to bylo? Bylo to náročné nebo to šlo samo? Jistě bylo to velmi náročné, poněvadž ke stávajícímu využívání tohoto objektu těmito složkami přistoupila celá řada ještě dalších nových nároků, jako třeba nahrávacích studií pro Českou filharmonii a rozšíření vlastně jejich sociálního zázemí, které tam je velice špatné v současné době, a tedy nastal v tomto objektu a v tom řešení nesmírný pres. Máte pocit, že se to tam těžko všechno vejde? Aby se vyhovělo všem? Našli jsme určitá řešení, která umožňují vytvářet zde nové provozní plochy tím, že určitá technická zařízení vstupují do suterénu, který tam dříve nebyl. A tím jsme mohli vyhovět, ovšem v napjaté situaci, celému stavebnímu programu tak, jak byl uživateli požadován.
Vy jste připravili jednu variantu nebo více variant řešení této rekonstrukce? K tomu programu samozřejmě přistupují ještě další otázky, to znamená požadavky státní památkové ochrany, jo? A dá se říct požadavky tedy akustiky. Jo? Až tento objekt, který v prvé řadě musí být dokonalý v těch akustických složkách. Tyto dva požadavky, tedy proti těm jenom programovým funkčním věcem, že jo, samozřejmě vytyčují nezbytná hlediska, který ten architekt musí respektovat. Ta otázka právě těch požadavků historické ochrany mě vedla k tomu, abych jaksi předložil dvě studie, poněvadž v podstatě požadavky památkové péče, požadavkům památkové péče jsem ve všem vyhověl, až v jednom rozporném stanovisku. Začlenění nového sálu do historického prostoru dnešní, někdejší dvorany, která dnes je využívána jako tělocvična. Abych tedy konfrontoval toto stanovisko, vytvořil jsem dvě studie, které samozřejmě byly rozdílné v důsledku nevyužití tohoto stávajícího prostoru a omezovaly, bych řekl, stávající program. Bylo na uživateli, aby se rozhodl, zdali bude krátit stavební program nebo ho bude požadovat, a podle toho vybral příslušnou studii. Což se také stalo. To je tedy varianta s novým sálem v přepatrovaném někdejší dvoraně, jak jsme říkali. Ano, ten sál potřebuje, která vzniká úpravou tohoto prostoru. Ten sál potřebuje školství, školy? Ten sál potřebuje školy, ano. Ale pokud vím, současně tedy řešením tohoto sálu se vytvářejí dobré předpoklady pro umístění nahrávacích studií České filharmonie. Ono vždy v tom objektu souvisí všechno se vším. Ano, aby se jeden nerušil s druhým. Protože vím, že sály tam existují i dnes, ale asi nevyhovují akusticky. Tyto sály ve vlastní akustice nevyhovují a navzájem se tedy ruší. Čili když má Česká filharmonie nahrávat, tak nemohou se provozovat tyto sály. Zatímco ten nový vám je navržený? Ta varianta druhá s tímto sálem umožňuje, bych řekl, souběžnost provozu všech těchto sálů a vytváří dobré akustické předpoklady. Až ten starý varhanní sál je pro varhanní hudbu je akusticky svým prostorem i poměry nevyhovující. Co by tedy vám, projektantům, pomohlo ten velice náročný úkol řešit? Ideální by bylo, kdybychom se mohli vrátit k rekonstrukci toho objektu do jeho původního navrhovaného stavu a jeho původní funkci. To jest, aby zde byl hudební sál a galerijní prostory, aby tak vytvářeli symbiozu těchto uměleckých složek. Je však třeba zvážit, a to musí zvážit, bych řekl, naše politické a společenské složky, zda je možno k tomuto řešení okamžitě přistoupit, protože předpokládám, že jednou by se tak mělo stát. A zda můžeme, nebo zda musíme, tedy tento objekt využívat v současné době pro ty funkce, které jsou dány stavebním programem, tudíž pro hudební. Já myslím, že můžu mluvit nejen za sebe a za své spolupracovníky, ale za celý ústav, protože, jak jsem říkal, hlavní zásada našeho ústavu, to je památce, jenom pomáhat a neškodit. Znamená to likvidaci té Zitkovy a Šulcovy architektury tím přepažením v této, znamená to, všechny tyto architektonické články zmizí, musí tam přijít nové moderní obklady, akustické, interiérové. Ale myslím si, že pokud to projektant zamýšlí, že to je v důsledku právě těch maximalistických podmínek, maximalistických přání, aby tam opět po rekonstrukci zůstaly všechny tři ústavy. Pak jako mu věřím, že nemá další jinou volbu a dopouští se takového prohřešku, ale myslím, že ten prohřešek je v základním zadání, v základním obsahu hlavní toho zadání. Hlavní problém rekonstrukce této budovy vidím v zadání úkolu. To jest
že je od té budovy velice mnoho žádáno. Žádají se vlastně tři zásadně různorodé provozy. To znamená provoz filharmonie s obrovským zázemím, provoz konzervatoře a provoz HAMU. Je to totiž úplně jiný účel, než účel, který požaduje filharmonie a zároveň, pro který byla původně ta budova řešena. Tato severní část Domu umělců byla vlastně postavena pro výstavní účely, tedy jako galerie. Ovšem galerie tady už 70 let není. Máte pocit, že by se sem tedy měla vrátit? Já si myslím, že by to bylo vůbec nejjednodušší rozřešení celého problému. Já myslím, že bychom měli na začátku alespoň velice stručně zrekapitulovat, co se od toho června, kdy jsme vysílali náš minulý pořad, změnilo. Tehdy platila varianta 3 uživatele. Kdy byla změna, pane architekte? Tento projekt prochází takovými etapami. Ta první etapa skutečně byly 3 uživatele. A dá se říci, od závěru června vznikl české vládě námět odstranit tedy toho jednoho z uživatelů, poněvadž ten tlak byl na ten stavební program téměř nesnesitelný. A rozdělili jsme tedy od července druhou variantu tohoto řešení se dvěma uživateli. To je Česká filharmonie a konzervatoř. To znamená, pro vás to začalo všechno znovu? Pro projektanty? Pro nás to prakticky začalo znovu. Kdy byl víceméně hotový, pokud je o 2 uživatele, pořád mluvíme o 2, tedy Česká filharmonie a konzervatoř, a kdy byl posouzen? To je tedy první doplněk projektového úkolu, no, to původního, že jo, to je ta druhá fáze. Ten byl zpracován do září, že jo, a od září začala probíhat i expertiza státní, která to své posouzení ukončila na rozhraní října listopadu. Při schůzi valné hromady Občanského fóra České filharmonie jsme se dohodli, že bychom rádi vrátili Dům umělců do původní podoby architektů Šulce a Zítka. Myslím, že se teď naskytla jedinečná šance, která se téměř nikdy nestává, aby se mohl skutečně objekt uvést do původního stavu s původními funkcemi. Co tomu říká architekt Prager, nebo projektanti vůbec? No, já si myslím, že tento dům prožívá své drama. Že ho prožíval v tom minulém století, když Žitek se Šulcem vlastně ho koncipovali, neboť z archivu známe doklady, že tedy vyhotovili dvoje plány, na kterých bylo razítko stavebního povolení, které se od sebe lišily, a výsledek se liší ještě od toho posledního plánu. Takže je to znova tak. Takže myslím, že to úplně přesně se ta historie opakuje. Kromě toho ještě v tom mezidobí do toho vstoupila celá řada podstatných adaptací toho objektu, takže je to kus dramatu tohoto domu. Ale zdá se, že nejste proti tomu, co jste nám řekl. Ne, právě včera. Naopak, já si myslím, že tedy jak si dovršujeme toto drama a že ho dovršujeme s dobrým koncem. Co se vlastně teď bude muset změnit? Máme-li to vrátit, tu severní část budovy, no, galerijním účelům? Ta přeměna v galerijní účely je náročnější teda jak stavebně, tak ale hlavně technologicky, poněvadž přeci ty galerijní prostory požadují daleko důslednější třeba klimatizaci. Tam už je potřeba dělat vlhčení, stabilní teplotu a tak dále. Takže v skutku užívání tohoto druhu i její přístup k té adaptaci je náročnější. I z hlediska, bych řekl, těch rekonstrukcí uměleckých děl nebo maleb, které tam jsou, ve vztahu té předcházející. Až tam ty objekt, tam ty kanceláře vzniklé, tedy v podstatě přestavbou Národního shromáždění, zůstaly v podstatě stejné, kdežto ty se bourají a z toho vznikají ty původní výstavní prostory. Vlastně by se dalo říci, že se tam bude víc bourat, než při té variantě druhé. No, to v každém případě. Ministerstvo financí? Říká, že nemá peníze, ale to musíme požádat na si českou vládu. Takže vláda by měla ještě rozhodnout. A to bych chtěl předložit pro nejbližší zasedání české vlády během 10 dnů. Víte, mě tak napadá, jestli bychom se nemohli pokusit, berte to jako momentální nápad, třeba těch 30 milionů
dát dohromady my všichni, protože myslím, že patříme ke kulturním lidem. Nemyslím jenom my tady v tom studiu, ale všichni. Ne, děkuju. No věřme, že to bude, co nevidět, vypadat tak krásně jako na těch fotografiích, které tam docent Schneider má. Prostory jsou to krásná, obrazárna, nádherná a věřme, že za 2 roky bude vypadat stejně. Chvíli nabízím a poprosím vás o takové průvodní slovo, vás, kteří to dobře znáte, alespoň kratičkou návštěvu Domu umělců nebo Rudolfina, možná, že mu začneme zase říkat Rudolfinum, jako tehdy před 100 lety. Pojďme se tam na chvilku podívat, abychom i diváky přesvědčili o tom, že se tam hrát opravdu už nedá. Trochu neobvyklé panorama Pražského hradu ze střechy Rudolfina. Tady vidíte, že to nevypadá nijak slavně se stavem této památkově chráněné budovy. A tady jsme našli už kolem vchodu nebo vedle vchodu výkopy. Co to znamená? Provádíme průzkum, děláme podmínky pro to, abychom mohli zahájit tunelovací a šachtovací práce. Pracovníci. Kolik tam máte lidí? Dodnes pracuje v Rudolfínu asi 120 lidí. A to už jsme ve Dvořákově síni. Tady se myslím každý může přesvědčit o tom, že se tu hrát nedá. Sedadla jsou pryč. Pane architekte, bude se tady něco měnit v této části budovy? Tak jenom velice stručně. Minimální úpravy, které znamenají v podstatě pohodlnější sezení, než tam dosud bylo. Čili podle ergonomických norem upravené sedadla. Já bych se rád zeptal ještě na tu druhou část budovy, tedy severní, kde myslím těch změn bude daleko více. Budou se ty změny týkat i té takzvané dvorany, tedy tohoto krásného prostoru? Tady jsme právě ve dvoraně a vidíte, že všechno to, co je tam krásné, je už schováno, aby nebylo poškozeno při rekonstrukci. Dvorana bude jenom vyčištěna, znovu vymalována, přezlacena a otevřena do prostoru foaje, tak, aby mohla být využívána jako zázemí Dvořákovy síně. Ano, tady si všimněte prosím toho skleněného stropu, protože ten bude vlastně skoro všude v těch výstavních sálech. Tahle chodba? Tato chodba prakticky přestane existovat. To je chodba, která byla tam postavena parlamentní stavbou a v této chodbě, tato chodba bude otevřena do výstavního sálu. Obdobně, jak ho vidíme v podstatě na tomto záběru. To je vlastně jediný zachovalý prostor s tím horním osvětlením a tak by měla vypadat i tato část, že? Bude vypadat, výborně. Tady jsou ty stropy, které zmizí a otevřou, ten prostor se otevře do těch skleněných stropních světlíků. To je krásná památka, kulturní památka. Nám stojí za to všem členům České filharmonie, abychom se uskromnili. A máme jenom jedinou starost, a to je muzikantská starost, aby Dvořákova síň po všech úpravách, sice minimálních a modernizacích, zůstala i nadále naším nejlepším koncertním sálem a jedním z nejlepších ve světě. Prostor má předpoklad, bych řekl, takového anglického satelitu v krásné přírodě, čili bydlení v parku, tento park, v vozovkách tedy, jo, zde byl ještě zušlechtěn, jo, aby se všechny to přírodní podmínky zde ještě více zhodnotily ve prospěch toho bydlení, které zde má nastat. Celý ten vývoj, absolutně zbržděný tím dřívějším komunistickým hospodářstvím, že, padá a vytváří se nový. Že. To je podstata prostě změny našeho života.